Zhodnocení utkání, to je jednoduchý. V prvním poločase jsme si vypracovali dost příležitostí, aby jsme šli s větším náskokem, než se nám podařilo. Byli jsme, myslím, herně lepší. Soupeře jsme v podstatě do ničeho nepouštili, kromě těch standardních situací, které jsme špatně odbránili. Dnešní zápas se mi nehodnotí jednoduše, protože situace v tabulce je velice zamotaná a věděli jsme, že aby jsme se udrželi nějak v tom boji o vyšší příčky tabulky, tak potřebujeme uhrát alespoň bod. To se nám bohužel nepovedlo, začali jsme v celku dobře, ale v 10. minutě přišla ztráta, dostali jsme gól na 1-0 a pak už jsme se v podstatě po zbytek prvního poločasu nebyli schopni vrátit do hry. Viděli jsme, že to nebude jednoduchý, protože ta série, kterou jsme teď měli, je dost hrozivá, že jsme prohráli x zápasů v řadě. Viděli jsme, že dneska musíme vyhrát. Já jsem tomu dneska věřil, protože myslím, že máme lepší tým než Radotín. Rozhodlo první poločas, měli jsme dobrý nástup. Já jsem tam nějak dostal přidávku od Miloše a naštěstí jsem to proměnil. V druhém poločase soupeř přidal, byl aktivnější, byl častěji na balónu. Důsledkem jejich snahy byl vyrovnávací gól, kdy jsme zaváhali při tom odraženém balónu, ale jsem rád, že se nám podařilo střelit ten druhý gól, který pro nás znamená hrozně důležitý 3 body. A ten cíl, s kterým jsme se měli, že tady neprohrajeme a odvezeme si nějaký body, jsme beze zbytku splnili, i když jsme tam měli trošičku útlum v průběhu zápasu a na tom musíme nadále zapracovat. V kabině jsme si o poločas něco řekli a druhý poločas jsme začali vcelku dobře. Poměrně rychle jsme srovnali na 1-1, pak jsme tam měli šanci, kdy jsme mohli skórovat na 2-1, pokud by se nám podařilo dostat do vedení. Tak si myslím, že bychom to i udrželi. Nicméně přišla další chyba v obraně, dostali jsme gól na 2-1 a pak už to byla víceméně křeč a nedokázali jsme se do zápasu vrátit a tím pádem jsme prohráli 2-1. Druhý poločas jsme začali špatně, soupeř nás tlačil, vůbec jsme nebyli na míči, bránili jsme se na vlastní polovině. Zase rozhodla pak trochu štěstí, že se to ke mně odrazilo a konečně jsem taky prolomil tu střeleckou smůlu, co jsem měl v poslední době. Jo, některé zápasy, které jsme prohráli, zase po té herní stránce nebyly nejhorší. My jsme nepřestali dávat góly, neproměňovali jsme šance, vyráběli jsme strašidelné chyby, po kterých jsme lacino inkasovali a proto jsme ty zápasy odehráli tak, jak odehráli a ten výsledek pro nás byl určitě neuspokojivý. Já si nemyslím vůbec, že jsme zachráněni. Tady je ten přebor letos je tak vyrovnaný, že tam každý zaváhání může být osudový pro ten manšaft, jo? Takže proto si hrozně cením dneska dnešního vítězství, že ty 3 body by nás mohly trošičku uklidnit, ale rozhodně nemůžeme mluvit o tom, že bychom už jako ty zbylý 3 zápasy nějakým způsobem vypouštěli a dohrávali na půl plynu. Jo, takže ta otázka je furt otevřená, co se týče postupu i sestupu, hlavně sestupu. Jo, takže určitě tady s těma myšlenkama nemůžeme nastupovat do dalších zápasů. Vnímá se nám to poněkud špatně, tahle situace. Víme, že pokud bude padat více než 2 manšafty, tak jsme tam hrozně moc namočení, protože popravdě musíme si říct, že patříme k těm horším, co se o tu záchranu perou, takže bude to pro nás veliká hoňka a budeme mít co dělat, aby se nám podařilo skončit lépe než 4. od konce. Je to přebor, nedávno jsme hráli o 2., o 3. místo, teď hrajeme v podstatě o záchranu, protože ještě se neví, kolik bude vstupovat týmu. Důležitý vítězství určitě souhlasím, potřebovali jsme vyhrát, teď máme před sebou 3 Bčka, což jsou vždycky ošidný týmy, nevíme, kdo tam půjde z Ačka, jaký budou sestavě. Pro nás důležité vítězství a věřím, že určitě ještě nějaký uděláme a doufejme, že určitě ten přebor na Čavku patří, takže že si to v pohodě pohlídáme už.